Bečově nad Teplou a nemůžu se to vůbec dostavit. Jsme tam udělali s panem Miroslavem Lackem, což je také náš pianista. Miroslav Lacko udělal track Hip Hop Girl a je to tedy věnované 12-letým dívkám, kde já jsem tam jako zpíval jenom sloky a Bartič zpíval jako refrény. A teď vlastně z toho Bečova on nemůže přijet, protože nějak tak říká, že se ožral nebo něco takového. Nedává to, takže já budu muset i vlastně ty refrény dát za Bartu. A samozřejmě to bude asi tak o 2-3 dny níž, protože... Přece jenom mám asi o 2 anděly jenom méně než Dan, ale... Kousek ten luprt s tím Bartou. Teď tam ještě ten Dick do toho. Jako Moby Dick tam vrazil. No to je jedno. Tak já bych to... Jak bych to... Je to píseň pro vaše dcery, které chodí na kapely pro 12-leté dívky. Dávejte si na ně pozor, může se také stát, že by dcera přišla o hodinu později třeba, nebo tak něco. Musím si tedy dát beat, či nebeat. Bych to udýchal. Včera jsem si koupila v Tesku první českou hiphopovou desku. Šlohla se má, měli tr z prkenice. Je po nějakém petlu asi karty, který po sobě házejí znestářený party. No to je slovo do pranice. Vymezuju si tam nějaký kucí proti všemu, na co se nechtějí dívat. Proti všemu, co je na dvorku. Hlavně se mně líbí, že jsou stejně dobrý, jak já neumějí hrát ani zpívat. Ale umějí nadspat machorku. Featuring Dan Barta. A ten ti to tam rychle vysvětlí. A on hulí uhlí, a na tom asi tymián neroste, jen lajny kokso. Tuhle tu báchurku jeď povyprávět pan tátovi z geta. A jestli se živá vrátíš, máhat mám s tebou, pan táta hip-hop pionýr, svíce, když z nudy klátí leta. Ten geta nejed máhat má to kulhábit. Už to není o to tom, mač ho reprezentuju, aby nám potom mohli šváhnout na šváby. Že mě rozumí, žádný hluboký myšlenky, přeju do travle, hlavně a ke kšutovkám líčujou bundy. Ale kuci si tu na pódiu vyhoní ega a my jim za to pokážeme frndy. Jo, víš o to, čím to hráči na svým plácku na hustiáka, scháně tam potravu pro svýho ptáka. Ale kuci se tu se bojí v lese, když se zpívá sojka, a jinak jsou to celkem slušná hiphopová dvojka. A ten ti to tam rychle vysvětlí, tkám to do, von hulí uhlí, a na tom asi ty mi já neroste, jen lajny kokso. Tuhle tu báchorku jeď povyprávět a pan tátovi z geta. A jestli si živá vrátíš, máhat má s tebou, pan táta hip-hop pionýr, svíčery z nudy klátí leta. Ten geta nejed máhat má.